Hodina plná informací jde do finále, VIP zprávy jsou připravené, přeji vám krásný večer. Herečka Petra Horvátová patří mezi největší hvězdy seriálu Cesty domů. Společně s některými kolegy vyrazila do akvaparku a užila si tak aspoň trochu relaxu. První fotky první dcery francouzského prvního páru jsou na světě. Carla Bruni Sarkozy přitom trvala na tom, že její dceru svět nikdy neuvidí. Dlouhých 5 měsíců se jí to dařilo, ale Francouzi šíleli touhou malou Julie vidět. Fotky otiskl belgický deník a ty okamžitě obletěly svět. Zpěvačka Iva Frýlingová se rozhodla změnit svůj život. Po 2 letech se vrátila k bývalému příteli, pomalu přemýšlí o rodině, ale aktuálně žije úplně něčím jiným. Jako první vás necháme nahlédnout do prostor, kde se už brzy začnou plnit dětské sny, a to i dětí z dětských domovů. O co jde? Na to se můžete podívat právě teď. Rakovina děložního čípku je hned po rakovině prsu nejčastějším zhoubným nádorem u žen a nevyhýbá se ani slavným. Po Lucii Bílé, Haně Křížkové, Ivaně Jirešové a mnoha dalších se naposledy s podezřením na tuto vážnou nemoc potýkala zpěvačka Bára Zemanová. Už před rokem se proto nechala proti rakovině očkovat. To, že vás tady ve VIP zprávách v neděli poprvé přivítá Jiří Pomeje, už určitě víte. A protože je to pro něj, jak on sám říká, velká výzva, rozhodl se na první vysílání uzavřít sázku. A rovnou s tím nejvyšším. Zítra se můžete těšit na Laďku Něrgešovou. Přeji vám prima večer a brzy na viděnou.